Město Ostrov má vybudován rozsáhlý kanalizační systém s moderní plně automatizovanou čistírnou odpadních vod. Systém má dostatečnou kapacitu, aby se na něj mohly napojovat další, doposud neodkanalizované části ostrova. K dnešnímu dni je na něj napojen i Vikmanov a Dolní i Horní Žďár. Zároveň se v současné době připravuje připojení Květnové. Položeny zde budou necelé 3 kilometry kanalizačního potrubí, kdy se celkové náklady odhadují na částku přibližně 6 milionů korun. Hrazeny budou z prostředků vodohospodářského sdružení obcí západních Čech, jehož je ostrov dlouholetým členem a část nákladů by mohla pokrýt dotace z Karlovarského kraje.